Čau lidi, dneska tady máme opět novou akci. Nevěřil bych tomu, ale jedu zase pro Škodu Felici, Laurin a Clement. Už jsem myslel, že to nebudu chtít tenhle model, ale volal mi jeden z vás, volal mi fanoušek, že Felicie se nachází v Praze a že to má nějaká sousedka jeho. Takže se toho bude zbavovat. Takže jedu se na to podívat, víc nevím. A nevím ani výbavu, jestli to má třeba klimošku nebo elektrický okna, nebo jestli tahle ta Laurina, na kterou právě jedem, je na tom trošku líp. Takže zjistíme stav koroze, uvidíme, jakou to má výbavu, v jakém to je stavu a jestli se vůbec dohodneme. Ani nevím, jakou má představu ta paní. Prostě uvidíme. Teďka vlastně míříme, a ještě ke všemu je to v Nuslích, jo, což je vlastně tady kousek od nás. Takže dojedeme tam, po cestě nabíráme toho fanouška a on nás dovede k té paní. Zatím mrkněte na cestu. Takže jsme v ulici Ctiradova a já vlastně ani nevím to konkrétní místo, kde se ten bus nalézá. Takže zavolám fanouškovi, kam máme jet vlastně. Dobrý den, Edwin. Tak já teďka jsem dojel do ulice Ctiradova. To asi nejsem úplně dobře, že jo? Jasně. Jasně, to je přímo u Synkáče, takže jedeme Čestmírova ulice. Dobrý, tak jedu do Mečistova, jo? Jasně, zatím taky. Tak jo, takže jedem do Mečislavky, zadávám navigaci. Tak, jsme tady. Jo, tak tady už na nás. Tady už na nás. Rovně a doprava. Ještě jednou doprava. A dorazíte z druhé strany vlastně. Tak pojď k nám, pojď k nám si sednout, prosím tě. Správně se poutáš. Hele, čau, já jsem Michal. Já jsem Tomáš. Čau, čau Tomáši. Tak prostě rovně, doprava hned. Takže jedeme. A paní bude na místě, jo? No, paní tam má hned okno, takže mám asi brát věci. Super. Tady doprava. A na konci ulice ještě mám doprava. Mimochodem, když jsme byli tady, jsme přijeli do Ctiradova, co jsme stáli. Jo, takhle, no, dobrý, to si omlouvám. Pohodě, takže jsme stáli tady. To je dobrý. To by bylo... Ta
zvedá tyto sémy, nebo tam přijde přeparák. Tam si tam modrá zóna, ale pak ti to odpadu lidi opáče. Jo. A ta Laurina je tady nebo ve dvoře někde? To je tady hned za rohem. Když pojedete ještě od mě, a hned zpravo jít, jako by za tady tou tím autem, to je... No, to je tady. Tak se na to podíváme. Dobrý den. Takže tady to je. Tady to je. Zase kombík. Podíváme se na to. O, to je mrtvý. Jo. Je to mrtvý. Materka mrtvá. Hmm. A... Dobře. Takhle, jenom já se vás zeptám, auto je vaše nebo? Moje. Auto je vaše, psaný na vás. Psaný na vás. Ekodaň tam placená byla někdy? Čeho? Ekodaň, jestli byla placená Ekodaň. Jo, to já nevím. Jak dlouho to auto máte? Od... Ježiši. Teď mi čak mám doma. Bylo to před roky... 96 je to, výroba asi 2007. 2007. To znamená, že tam ještě visí Ekodyne 3000. To nevím, no. Ale tohle to jako... No. A na je to má kolik? Asi 108... Milo, kolik to má na je to asi? 120 nebo kolik? Bude mít víc. Říkal jste 180? Jsem říkal 180. 118 to měl, když jsme to kupovali. No a moc se s tím tak nějak nejezdí, akorát na tu chalupu. No. No, motor to má teda perfektní, to je to žere a necelých 5 litrů živý to je. Jo, takže to má... A to je teda 1.6 dám. No. Já nevím, proč jsem si myslel, že to je 1.3, ale je to 1.6. No, to je Volkswagen motor. Má to servořízení? Posilovač řízení? Nemá. Ne. Nemá. Takže posilovač řízení zase to nemá. Ne. A ve výbavě, co tam je ve výbavě? Okna máme elektrický? Ne, to nebude ještě elektrický. Vyžívání se na těch elektrických hovorů. No, oni mohli mít i klimatizaci, takže asi tady máme dálkový ohledač. Máte k tomu? Ne. Ale mělo to původně, že jo? Původně to mělo, ano. Dobře. Takže... Jednou to bude mít cenu. Tak za 5 let to začne mít cenu. Akorát tohle ta sedačka není originál, jo? Kůži. Že ta se zlomila, takže se tam dala normálně. Takže ta je vyměněná. Ta je vyměněná, jinak je to všechno kůži. To nejde to, nejde centrál, takže... Aha. Je to vybitý, víš? Jo. Jaká je vaše cenová představa takhle, jak ten vůz tady je? Ale jako není to vůbec, jako, že by to bylo nějak prostě jako motor, ten automobil, není to prostě, že by to bylo nějaký... Tady je teda akorát ta sedačka. Můžu vám to takhle sundat trošku? Z čeho to máme, tohle z toho? Nevím, to je nějaký auta. Dobře. Tak... Střešní okno to otevírat nejde, protože je z plexisla, ale já ho možná mám ve skladu. Možná, že jsem ho přivezl od Vodrausela tenkrát, já to je asi půl roku. Takže střešní okno plexisklo úplně. No, protože tam nám to jedna požrala, paní hodila flašku, rozbila to a tenkrát vůbec nebyl A jak to vypadá, když vám ožralá paní hodí flašku na okno střešní? Rozbije se. Vypadalo jiná. To vyhodila. Jako tady někde, jo? No, to měli tady za barákem. Aha. A
Takže jste nesehnali okno a... No, v té době se nesehnalo okno, co tak potřebovali jsme to nějak rychle prostě zadělat. Takže plexisklo. Domácí výroba. OK. Já teda zkusíme... Máme tady baterku? Ne, ale máme tady... Baterka tam je. Baterka tam je. Kabely máme, takže to vyzkoušíme. Když máte kabely, tak jo. Já bych už tak musel... Baterka tam je, před Vánoce na to rok. Jo. Super. Tak jdem to vyzkoušet. Já na tom popracuju. Tady máme výpomoc. To jenom cvakne. Máte ty slabý kabely. Myslíte? Okamžitě, jo, to je prostě... To je neuvěřitelný. Co? Že to funguje. Že to funguje. Viděl, ten motor znám, takže... Rozběhlo se to, velká sláva. Takže vím, že ten motor je v perfektním stavu, jo. Super. No, vyžito, takže já to vyžnu.
Takže nastartovali jsme, je to neuvěřitelný. A dáme nějakou jízdu. Asi tak. Ještě teda, jak je tam trhavá srečka, jo. No. Tak nejde tam dát pás, jo. Jo, že, jasně. Protože to tam, jak je to jiný, že jo, tak... No. A muž měl papíry na to, protože byl trošku tak, jo. Že měl papíry od doktora, že nemusí mít pás, takže jako nám to vůbec nevadilo. Takže tam není vůbec pás. Je tam pás, ale nejde zapnout do není toho... Není uchycení v té sračce. Do toho, no. Jasně. Že tam nepasuje prostě s tou sedačkou, jo? Jo. Tak můžete s tím povědět trošku takhle jenom? Vypadá gumy někde drhnou. Gumy jsou měkký, ale je to venku. Takže auto je venku. Musíme dát malou jízdu. Musíme dát mazdu. Takže se usí jako víc, jo? Tady jste. Protože jinak se tam ta jednička nedostane, jo? Takže jako... Brutál. Všichni, vy jste za. To je závodní, to se připoutá. Svítí to jako vánoční stromeček, jo? Jo. Jakože asi brzdy, že jo? No, airbag, koukám. Asi čidla, no. My jsme to kupovali tenkrát s bráchou. No. Jo, bazaru jsme za to dali 80 000 tenkrát. Jo. Tak v té době to byl Laurin takhle v kůži, to no. Byla kára. Chce to hodně jako, no. Chce to hodně práce na to. Tak nezlobí jedička dvojka. Přivodovka je v pohodě, jenom řadící kvůli se vytáhla. Jo. Takže tady třeba poladit do věcí. A vy máte nějaký závodnický sklon, ne? Mám. Tak. Potřeba pojďte brzdy jako nejsou tak moc účinný, protože to stálo, tak je to potřeba. Přesně. Že já se odpoutám. No. Jsi tady? Já těm benzínu moc nedávám. Jo. To je, pardon. Tak já vám to podám, tohle. Jako závodnická jízda, trošku jsem se bál, ale jako v pohodě. Já si vám tomu dám. Jestli vám to takhle můžu podat, takhle podržíte. No. Můžete takhle. No. Tak. Sedačky vám k tomu dám dvě, nějaký dole, co mám ve skladu. Dobrý. Tak teď jako tady jako řadit. Musíte, no, musí tak. Spíš nějak uťuknout, jo? Jo. Uťuknout si. Tak. Jo. Uťuknout. Uťukes. Protože je to vychozený. Tak. Je tam.
zamknou. Ta dvojčička, no, to je taky teda jako... Taky to samý, protože to je na tu stranu vychozený, že? To je jako... Ta kulisa. Ježiš. Ježiš. Jsme chcípli, no, pane. Chyba. Chyba. Sakra. Co prdel? To udělají kontrolky. Kontrolky jsou nic. Úplně v hajzlu. Já zkusím tu, přes tu dvojku ještě převalit, ale... Pokud nemá proud. No tak když nebudu dělat... To jsem právě předával víc plynu, když nebudu dělat vycíplo. A když teďka nebudu dělat vůbec nic, tak ale dojedeme aspoň na místo... Nedojedeme na místo. Na místo určitě nedojedeme. Ne. Super. Takže jedem, no. Pohodička. Zase zralý na kabeli, no. Já zkusím... Tyjo, to je ta vajka. A to je mrtvý úplně. No, jak to nemá šťávu ani trošku, tak... Já totiž myslím, že jsem tam dal štěrku. No, to je možný. Že to je jakoby, jakoby no, brutál. No, ono je to hodně vychozený tohle, to je jako, jo, to je cejtě tady v tom kraji. No to jo. A je takhle, tady to někoho pustíme. No, pomalu, abych to nechal tady, že jo. Dobrý. Takže já jdu pro pomoc zase. Pro auta, pro ty kabely, jo. No jo, tak. Budu možná vůbec očistit kontakty na ty batoky. Yes. Jo, takže vážení, já jdu pro pomoc. Je tam za rohem. Jasný, tak letím tam. Takže viděli jste, stačí jenom ťuknout, zařadíme a já tam asi dal štyrku. Takže mrtvice. Takže letím pro záchranu, pro kabely. Takže to urychlíme.